Teď jsem vám chtěl říct překvapení, že budete hádat, co bude dělat další soutěžící. Oni mě to zase zkazili. Dobře, takže, co o ní víme? Má číslo 14, jmenuje se Zuzana Šimečková. Zuzka hraje teprve 2 roky na klavír. 2 roky. Chodí do 2. třídy základní školy v Kostelci, hraje na klavír v základní umělecké škole v Kyjově a dosahuje hezkých úspěchů. 4 roky dělala aerobik v Kostelci, potom přesedlala na fotbal, od aerobiku k fotbalu je to tak jako kousek, také v Kostelci a chodí 3 roky do skautu. Má moc ráda zvířátka, ale nejraději pejska Jessie, kterou si sama cvičí na cvičáku a příští rok se chystá dokonce, že by s ní tady mohla vystoupit, kdyby se to podařilo. Do talentu se přihlásila proto, aby mohla vystupovat v Kyjově pro svou rodinu a kamarády, protože vždycky ty klavírní soutěže, které jsou, tak jsou mimo Kyjov a pro některé je to nedostupné. Dnešní skladby, které budou, tak bude pohádková Pana a netvor, to je od Petra Habky, potom bude divoká arabeska, něžná a romantická fontána pro Dianu a poslední má být takové překvapení, jestli to schválně poznáte. Potom, co tady ještě mám, tak je to, že v roce 2016 měla 3. místo v mezinárodní klavírní soutěži Amadeus pro děti do 11 let v Brně. Potom měla 2017 1. místo ve školní kole, 1. místo v okresním kole základních uměleckých škol. Na to, že hraje 2 roky, tak to pěkně sbírá. A 1. místo v krajském kole základních uměleckých škol, které se koná 1krát za 4 roky. 1 místo plus zvláštní ocenění poroty za mimořádný interpretační výkon v celostátní soutěžní přehlídce Pianoforte per tutti v Příboru. Tak, teď teda bude tady to vystoupení. Já nevím, jaké vy máte zkušenosti s vážnou hudbou a s koncerty, tím, že tam bude několik skladeb a několik vět, mezi tím nějaké vystoupení možná, tak já bych poprosil, že bychom tleskali, až nám řekne sama soutěžící s číslem 14 Zuzana Šimečková.
Bajde, to je pro tebe ten potlesk. Ne, bylo to pro Zuzanku Šimečkovou s číslem 14.